Tak, můžeme začít. Takže ahoj, já vás vítám u dalšího videa. Další video bude prezentace na koně. Tak jdeme na to. Já si tady zkusím opřít nějak tu ruku, abyste to věděli. Tak. Vytvořil Girls and Saddles CZ. Životopis. Kuň spí jen jednu hodinu, nazývají se klisná hřebe, sříby, valach a kobyla, plemena, šetlenský pony, velš pony, český sportovní pony, český teplokrevník, zkrátkou ČT a anglicky plnokrevní. Těch plemen je ještě strašně mnoho. Řekla bych asi 50 a více. Lysiny. To vám dám screenshot do videa, vy si to stopnete a... Tak. Takže já vám to screenshotnu. Tak máte to screenshotlí a tady tuto stránku si přečtěte i ty lysiny. Jdeme dál. Obrázky. Mustang. Už. Vychovaný Mustang. Lipicán. Africký kůň. V západě slunce. Vývoj. Já vám to taky screenshotnu, budete to mít v samostatném videu. Vývoj máte. Tady máte další vývoj, takže to vám taky screenshotnu. Lesiny. To si přeštěte. Šňupka, hvězda, úzký nusný pruh, prokvetlá lysina, lucerna, kvítek, prokvetlá hvězda, šňupka a kvítek. Zdroje. Wikipedie, stránky a obrázky. Tak. Doufám, že se vám toto video líbilo a u dalšího videa. Ahoj!